Takže ahoj, jsem Tolika, vydal se dalšího videa. Dneska točím prosím z mého pokoje, už jsem v pyžamu, takže mě prosím vás, ale prosím vás, mě fakt nechte vyjít. Takže, teď to trošku se jenom obrátím, že chvilku vydržte. Já promiňte mi, zase to bordel, to zase nesmíte vidět. No a jsem si tak chtěl jenom říct, že tyjo, ještě nevím, co už mám ukázal. No, ukážu, počkej, takový majáček, počkej, čekejte. A za chvíli budu zpátky, děkujem. Tak, jsem zpátky a mám tady svůj blikací majáček. To dělá Počkejte, já zkusím zasnout, teda nevím, jestli něco uvidíte, ale zkusíme to. Jo, vidíte něco, takže je to v pohodě, a vidíte, jaký to má velký tyhle. To fakt prostě hustý, nemá tohle skoro nikdy, ale nikdy nevybije. Tady to mám rád, to mini žárovka. Tam se rozsvítíme. Tak. Teď vás zase na chvíli střínu. Tak, dívejte se mu upřeně do očí. Jo, chci jsem strašně, ale zase strašně se vám chci omluvit za ty zvuky, za to točení, já prostě nevím, jak to mám dělat, ale to video jsem viděl, jak se to má pojmenovat, ale když dám na YouTube vyhledat, tak prostě to nevyhledám. Nevím proč, ale ještě si musím, to vám říkat nebudu. Jestli někdo hrajete For Story, tak mi prosím vás poraďte, mám Windows XPčka, ale nevím, proč mi to seká. Proč mi to ani ta hra nespustí, dneska jsem to stáhnu. Ještě to zkusím zítra, ještě nevím, ještě nejsem si jistý, kdy to ještě zkusím. Takže ještě nevím, kdy to zkusím. Takže nejsem tím tak jistý, no. Prostě budu muset počkat. No, co ještě k tomu dodat, dneska v tom videu ještě vám ukážu super oči, prejčus. Poznáte, co toto je za zvíře? Ani já nevím, čím to je. Ano, už vím. Kecám, není to panda, ale je to ten, jak se tomu říká, je ten skákací. Jo, už vím. Jestli to napište, co to je, začíná to přesně na L a končí to na R, že je to vzalo většinou a v pravosech někde, tak to prosím napište do komentáře. Takže budu se těšit na příští video a čus.